přednášku Microsoft na téma vývoj velké společnosti. A přiznám se, že po té první přednášce o machine learningu z Initia, nebo od kolegy z Initia, si úplně nejsem jistý, jestli teď jako přednáška o vývoji ve velké společnosti je ta na místě, protože ten matroš, který oni mají, ten je fakt dobrý. Ten my nemáme. Já jsem strašně dlouho přemýšlel, jak tu přednášku pojmout. A začnu nejdřív začátkem, protože já jsem tu nový, já vás neznám skoro nikoho, až na pár známých tváří, některý kolegy od nás už znáte. A myslím si, že nás trošku představím, protože ono to bude navazovat a bude to důležitý pro ten zbytek té přednášky. Jsem Tomáš Kudhan, pracuji v Robert Bosch tady v Budějovicích a od nějakého roku 2008. A mám na starosti tým, který vyvíjí webové a mobilní aplikace. To znamená, zapadáme do tohle z toho konceptu a téhle události. To naše oddělení vyvíjí interní řešení, to znamená, neděláme nic ven, není to něco, co byste mohli vidět, když si koupíte pračku, sušičku, cokoliv, a nic takového my tady neděláme. Ten náš tým má 30 lidí a děláme v různých technologiích, přesně rozdělení do třech týmů. Děláme v PHP, v Java, v Python, v Gočku, v Angularu a používáme spoustu dalších technologií, záleží na tom, jaký tým v čem dělá. Pracujeme s Big Data, používáme Hadoop a další. Já doufám, že tenhle ten můj speech tady bude trošku i brána pro nás sem přijít s jinýma přednáškama a vyprávět třeba o časem o něčem jiným, možná i zajímavějším, než o tom, o čem budu mluvit teď já. Vývoj velké společnosti. Otázka, kterou si spoustu mladých programátorů řekne, když nastoupí, tak na vás koukám a jak jsem slyšel tady, kdo jak se bavil a většinou jste, nebo asi skoro všichni zkušení programátoři, možná tuhle otázku máte taky za sebou. Kam vlastně nastoupit? Mám jít do malé společnosti, do startupu, anebo mám jít do velké společnosti, do nějaké pořádné IT firmy? A jaký jsou vlastně výhody? Proč se rozhodnou, nebo jak se rozhodnou? Když řeknete startup, je to super. Používáte ty nejmodernější nástroje a všechno prostě to nejnovější a máte přístup k různým technologiím a hlavně v tom startupu většinou bývá méně lidí a tudíž vy si sanete na různý role. A chvilku budete programovat, chvilku budete řešit UX, chvilku budete řešit komunikaci s zákazníkem a vy si postupně šáhnete na různý role, které v tom vývoji jsou. A možná pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda, spoustu rozhodnutí budete dělat vy sami. No, je to na vás rozhodnout se, jestli jo nebo ne. A ke všem těm kladům a jsou na druhé straně ty nevýhody, protože pokud budete ve velké společnosti, možná se s nás schováte, když nechcete rozhodovat, možná budete méně vidět, na druhou stranu to vaše slovo možná méně slyšet. Na druhou stranu se zmíním o těch výhodách té velké společnosti. Předpokládá se velká společnost, hodně lidí, budete sbírat zkušenosti od různých kolegů. A dost často pracujete s nějakým kódem, který už je tam dlouho, který je vyzkoušený, otestovaný. A ne vždycky je to výhoda. Ale můžete sbírat zkušenosti od starších kolegů. Nebo zkušenějších. Většinou ve velké společnosti funguje nějaká DevOps pipeline, máme CI/CD, máte všechno nastavené, to znamená, nastoupíte a skočíte do rozjetého vlaku a nemusíte řešit, jak deployovat na produkci, jestli to budu kopírovat, jestli to budu kopírovat FTPkem, jestli použiju nějaký nástroj. Většinou ve velké společnosti už tohle funguje a vy jdete dělat pouze tu svoji práci. Samozřejmě možnost kariérního růstu, stabilita příjmu, life work balance, to jsem tam musel napsat. Pak jsem o tom přemýšlel, o těch věcech a říkal jsem si, sakra, já mám mluvit o tom, jak je to pracovat v velké společnosti. A když jsem si vzal nás, konkrétně ten tým tady v Budějovicích a ten tým, který já mám na starosti, tak jsem si říkal, my jsme spíš startup. Nemyslím samozřejmě v nějakým špatným slova smyslu, ale u nás to funguje tak, že většinou člověk si dělá ty rozhodnutí sám. Mluvím teď za ten náš tým konkrétně. A jsem říkal, asi to není úplně to pravý ořechový, o čem já bych měl tady vyprávět. Protože mluvil tady kolega z Mozily, už se tady probíralo to, že máme i různý časový pásma, pracujeme v mezinárodních týmech, musí se to skloubit, spolupracujeme přes tým a tak dále a tak dále. Asi jsou jiní, kteří o tomhle můžou mluvit. A tak jsem si říkal, že to, že
to povídání pojmu ještě trošku jinak a trošku tak, co by vás mohlo zajímat. Opravte mě, nebo se omlouvám, pokud jsem si myslel špatně, ale velký rozdíl mezi náma a těma kolegama, co tady od nás sedí, a většinou z vás je ten, že většina z vás vyvíjí pro internet. My děláme pro intranet. A já se teď zaměřím v pár bodech, opravdu jenom pár bodech, kde je ten nejzásadnější rozdíl. Co internet a intranet, předpokládám, že nemusím vysvětlovat. Zásadní rozdíl číslo 1. Autorizace, autentikace. Pokud děláte e-shopy, a nějaký content management systém, cokoliv, v první řadě řešíte něco jiného, ale pokud začnete, řešíte autorizaci a autentikaci. Musím dělat správu uživatelů, management rolí, a jak ukládat hesla, budu je hashovat, aby mi to nikdo neukrát a tak dále. Je to možná rutina, ale v případě intranetu a v případě vývoji pro vnitřní systémy té společnosti tohle to většinou nemusíte řešit. Existují autentikační a autorizační metody třetích stran, a když už neexistuje nějaká třetí strana, máte tam Active Directory, můžete si žádnout, ověřit uživatele, získat jeho role, a nebo máte jednotné přihlášení. To znamená, odpadá tenhle ten problém, pokud vyvíjíte pro internet, nebo pro intranet, pardon. Další zásadní rozdíl jsou konzolová zařízení. Nezávidím to vám všem, kteří řešíte grafiku, kteří řešíte vzhled věcí pro internet. Vůbec vám to nezávidím, protože různá zařízení, různé prohlížeče, různé verze, v každém to vypadá jinak. Máme sice skvělý nástroje jako InBrowser Developer Tools, ale musíte to řešit. V případě intranetu a v případě firmního webu máte omezený okruh prohlížečů, máte podobná či stejná zařízení, můžete se spolehnout, že máte nějaké rozlišení monitorů, že máte třeba všechno na Windowsech, na stejné platformě. A pokud máte fakt jako kliku, tak tam nemáte IEčko 6. Budu upřímnej, my tuhle tu kliku máme poslední asi rok a půl. Další rozdíl, a to je ten, kterým třeba začínáte, možná jsem tohle mohl šouknout dopředu, je, a to jsem právě řešil s kolegou, který si prošel a zná vás tady některý z jiné firmy, který si prošel tohle a tímhle s tím vývojem pro ten internet, řešíte hosting a ten development stack, to znamená, přijde k vám klient a řešíte, musím mu zaregistrovat doménu, kde to poběží, a chce úplně specifického poskytovatele, specifický hosting, jak to tam uděláme, jak to budeme nasazovat, a nemáme přístup na server a tak dále. V případě internetu a v případě toho vývoje vevnitř té společnosti tohle s toho řešit nemusíte. Když přijde nový zákazník pro vás, ten zaměstnanec, kolega, a on to může být kolega z druhé strany země koule, ale řeknete, to je fajn, my vám to uděláme a máte jednotnou infrastrukturu. Můžete se spolehnout na to, že ten server, který máte tady v Budějcích, je nemlich to samý, jako máme server v Německu nebo jako máme v Singapuru, a můžu na něj deployovat pokaždý stejně, protože na ně mám stejný oprávnění, stejný možnost a tak dále. Znamená, můžu využít současný CI/CD a můžu využít nějaký ten Arranger, nějaký TeamCity, něco, který mi bude deployovat a nemusím tohle s tou vůbec řešit. V čem se hodně liší mé důvod, nebo cíl, já jsem přemýšlel, jak to pojmenovat v češtině. Když vyvím na internet, e-shop, prezentaci, firmy řeším, jak to dělat, aby to dobře vypadalo, aby jsem měl zisk, aby jsem prodal co nejvíc produktů, aby mi ty zákazníci neodcházeli, že jo, tohle to všechno předpokládám, že řešíte. V případě u nás řešíme něco trošku jiného. A ty důvody, proč my vyvíjíme, jsou, protože chceme zjednodušit práci, chceme něco zautomatizovat a chceme zjednodušit práci těm lidem, tím svým kolegům. To znamená, nás úplně tak nezajímá, jestli mi uživatel odejde po třetím kliku, a nebo jestli si ve finále něco koupí. Ale naopak pro mě je důležitý to, že ten člověk, ten kolega, který s ním potom bude pracovat, řekne, jo, teď mi to trvá jenom 5 minut, předtím jsem to dělal půl hodiny. No. A to je zase rozdíl, na co my cílíme. Pak mám poslední, a v čem se liší zabezpečení. A to se neliší vůbec v ničem. Protože ať už vidíte pro internet, nebo pro intranet, tak furt tam máte někoho, kdo vám do toho bude šťourat. V případě internetu to může být hacker, který v případě platební brány může napáchat nějakou škodu,
V případě internetu to může být jenom kolega, který se nudí a vy nemůžete opomenout to, že řeknete, dělám pro intranet, nebudu řešit SQL injection, nebudu řešit autorizaci, nebudu řešit oprávnění. Ne. Zabezpečení se to vůbec neliší a musíte řešit úplně stejné věci jako na internetu. A to je ode mě všechno. Já vám děkuju a pokud máte nějaké otázky, tak snad ještě chvilku máme.